Čau lidi, tady Vokurkář a vítám vás u dalšího replaye z World of Tanks. Tentokrát z známé mapy pro chorovky a ve verzi ohnivý výběžek, to znamená, že ta mapa je taková trošku víc do růžova, teda do růžova, do oranžova, lítají na dvěma letadla a jsou tady všude kouřící vraky, které v mém detailním nastavení nejsou vidět a jsou tady nějaký díry po granátech. Takže asi jak to tam vypadalo potom, co se tam týden nebo jak dlouho masakrovala německá armáda s tou ruskou. Řídím E3 a jsem v četě s Vokounem, který má prase, čili jsme dvě těžkotonážní TDčka. Pak máme J7, J4, nějaký grily, protože teď prostě je grilovací sezóna, že začíná léto. Barbecue v plném proudu, pěkná mapa na to, že sluníčko, prostě někde křovíčka, perfektní grilování. A jinak ty týmy jsou celkem vyrovnaný, jsou dvě artiny, na každý straně jedna a jsou to naše nejoblíbenější artiny s Vokounem, když řídíme takovýhle TDčka, protože ten baťák je schopný první ranou treknout, když člověk nemá opravy, ten tank je obrovský, nikam nedojede, většinou to skončí tím, že mi zůstane pár HP, když do mě vysází celý zásobník. Já mám teda trošku výhodu proti Vokounovi, protože ta E3 je daleko víc frontálně pancéřovaná, na což se pojďme podívat, protože ten tank je tady poprvý, tak si o tom něco řekneme. Dělo má poměrně slušný, má to APčka 295 penetrace, výborný, a když se dostanete fakt do srabu, tak má APCRka, který mají 375 penetrace. Já jsem noob, já to vozím půl na půl a těch 295 pene občasně přijde, že se nechová k 295 pene na tom APčku. A tak tam vozím ty APCRka, protože jsem prostě noob. A neumím penetrat, mám tam 3 Hčka jenom. Přemýšlím, že jestli ten tank budu hrát teď víc, tak tam možná šoupnu o nějaký Hčka nejít, protože tadyhle to je myslím 150 kanon, 155 a má to 1100 průměrnou damage na Hčku. Znamená to, že když potkám takovýho grilla a pošlu mu tam Hčko, tak asi nebude moc šťastný. Navíc ty Hčka jsou alternativou, pokud nepoužíváte prémiový účet a potkáte E3 v Haldaunu, takže pojďme, když jsme k tomu parcířovanému modelu. Tenhle ten vršek, tady to je prostě no go. Tadle kopulka, na to zapomeňte, u E4 je to weak spot, tady to má nějakých 330 pancíř. Museli byste to trefit nějak úplně na halus, prostě tady vedle toho machine portu i goldama to prostě nepochází z 340 penetrace hitama, máte problém. Ta vana je taková zvláštní, člověk by se chtěl říct, že prostě i tady to prochází všude, ale z vlastní zkušenosti většinou tadyhle ten prostředek je schopný vodingat, nevím proč, ale vlastně jediný jistý penetrace na ten tank jsou tady čelně na ty háky. No pak tady to celé to je v podstatě ještě předek, takže opravdu silný pancíř. Musel by se hodně ten tank přetočit a to už se vám vyplatí střílet do toho spodku. A pokud vidíte tady pod nějakým tu E3 pod nějakým takovým divným úhlem, tak tady vzadu ten motor a to jsou v podstatě jistý penetrace. A když se vám něco dostane na zadek, Hčka a je po vás, že jo, do 3 do 4 ran, je to prostě klasický americký tank, se vším všude zepředu, neuvěřitelný pancíř z boku, ta E3 jakž takž, když se uhlíte, umí dingnout. A ten zadek, to je neskutečný. T95 uměla odsinkat i na prdel ty tanky. Prase umí vozinka na prdle tanky, ale tady s tím, jak sám dostanu na zadek. Tím, že ten motor je fakt vysoký, tak a nemá to prostě žádný pancíř, Hčka vás totálně rozeberou. Já tedy teda vozím Bino, a je to setup, který jsem tam hodil, kdysi to po mně někdo chtěl na CVčku, já jsem se tam původně vyjel kvůli CVčkům. A je možný tam vozit vylepšený pohon dělá. Problém je, že tenhle tank má špatný dohled relativně a ta posádka, než se dostanete s tou posádkou na úroveň, abyste byli schopní to vozit bez Bina a mít slušný dohled, tak to chvíli trvá. A tenhle tank, i když má poměrně silný pancíř, tak si furt nemůžete dovolit, pokud to není nějaký vyslovený koridor, rozjete se dopředu. A to bylo asi dost kecání, bylo to dost dlouhý, tak já to pustím. A je tato mapa, myslím, že každý tým má jedno spotera, my máme lightweight, oni mají růčko. A tato mapa je hodně o spotingu, zvlášť když jsou artiny. A zvlášť když těch artin je víc a i tak prostě
Je to hodně o spottingu, po této tý mapě už bylo spousta replayů, tady na začátku klasická debata o tom, co umí grill, protože spousta lidí se ptalo, jak je to dobrý, já si myslím, že to je prostě E25 10. týru. Tady jsou známý spotící křoví, to je všechno už notoricky vysvětlený, pak kopec, že když tlačíte z obou stran, je to dobrý, myslím, že z druhé strany ten kopec je lepší, protože ty křovíčka tady jsou taky v pohodě. No a co k tomu dodat? Když ta mapa je bez Artin, tak tanky typu IS-7, IS-4, E5, prostě tady na té ridgeline prostě dominujou. Tanky, co mají tvrdou věž, prostě tam můžete dovolit vykukovat. Když máte tanky na kopci a uprostřed a nikdo to nespotí, tak takový ten scouting, co dělají ty dva scouti, tak je docela efektivní. Takže on prostě projede, tady vás rozsvítí, oni vás z boku nahitujou. Ale tady na té mapě je to takový zvláštní, na tom prostředku v podstatě nikdo není. Já nevím, co dělá ta IS-7 s tou IS-4. Já s tou E3 v podstatě jedu sem, nikam jinam, to nemá smysl. Tady nádherná rána do ručka, už se přepnu teda do toho, jak jsem to koukal. To bylo opravdu pěkný, sice pod damage, ale já jsem na sebe fakt hrdý, jsem to trefil. No a my jsme vypli jejich oči a v téhle chvíli si myslím, že ta mapa, nebo ta hra je strašně vyvážená pro náš prospěch. Oni mají hodně tanků teda na kopci, my tam máme taky dost tanků, máme jeden tank na prostředku, myslím si, že tam by slušilo, kdyby ta IS-7 s tou IS-6 tam jeli. Ale je to obrovská výhoda. No a teď ten náš lightweight tady spotí ty tanky, spotnul konkváže. Tak já to dotahuju. Prásku. 563. To je, dámy a pánové, nejmenší možný roll tohohle děla. Takže na dvě rány, já mám 12 damage, ta hra mě okradla okolik, asi o 200. No, co se dá dělat, tak prostě jedem dál, Conqueror říká au, ano. Prostě když se spotnete, s těma TDčka máme ještě grilla, že jo, tady v té pozici, když se spotnete, to je špatný. Tady grille chce potom lightweightovi, aby spotil, je 4 už se konečně rozjíždí dopředu, pochopil, že když je jenom jedna Artina, tak by měl asi něco dělat. Myslím si, že kdyby ty tanky byly tady ty těžký, tak mohli daleko efektivnější pomoct našemu kopci. Já už říkám Vokounovi, hele Vokoune, sice je to jenom 1-2, ale oni mají dva dobrý tanky na středu. Artina tady je páté, že šmípe tu ještěřku, já se koukám, jestli můžu střílet na to STBáka. Dotahuju, ale tady, tam jsem to měl buď to zmáčknout nedobrý. Hele, Amixo, říkám, a ty seš můj. Tak na auto aim pěkně, odkliknou, dotahuju, střílim a viděli jste, kam odletěla ta rána. A tam bylo E-kilo v perfektním sidescrapu na moji ránu. Trefil jsem ho pěkně do pásu, do boku, takže to podletělo. Teď dotahuju a viděli jste, jak dostal strašně rektál od Vokouna, tam prolítla ta rána za tisícovku. Vystřelil jsem na slepici a zase jsem ho linknul na tu vanu. A teď už v podstatě říkám si, ten kopec, nevěřil jsem tomu, že to ten kopec vydrží. Máme tam 3 tanky proti 4, oni mají nějaký tanky na středu. Říkám Vokounovi, hele, já budu muset za chvíli asi jet. Teď koukám, že jede ten náš lightweight, tak říkám, dobrý, počkám si, jestli náhodou nebudu mít nějakou ránu. A vydal spotnul konkváže. Střílím 810, teď mi toto RNG krásně vrátilo. Svítí Check Tiger. Svítí E-kilo. Dotahuju. Prásk, typnul jsem, že to E-kilo se nehlo. Uvidíme, jestli ji dostal. Takže zatím 2000 damage na 3 rány a teď už říkám, hele, já už pojedu. Myslím, že tady mi Vokoun říká, že svítí, nebo že jel za mnou, až se rozsvítil. A tady si tak říkám, hele, tady někde to bude to E-kilo, já tam mám to bino, tak si chvilku zastavím, počkám, až se mi spotne to bino. A teď vidíte, jak Tiger hečkem, tak si říkám, a Vokoun je za mnou, tak jsem schytal jenom za Vokouna, to nevadí, jakože mi to nebolí, teď E-kilo se rozsvítilo, prask, ding, na vanu, já, nebo pásy, nevím, někam to letělo, prostě nezabil jsem ho. To je smůla, špatný. Měl jsem možná třeba toho konkla, že byl ke mně bokem, ale to E-kilo mi přišlo jako důležitější cíl. No je to 3-4, na kopci už máme jenom jeden tank, ale ta škodovka tam furt jaksi žije a Conqueror vyřídil tu 62Ačko. Je to 4-5, no a já si říkám, hele, tak začneme se tady hejbat, spotnul jsem Jager, Brás, 719, hezká rána. Rozsvítil jsem se a říkám, dobrý, jedu dopředu, tady někde musí něco ještě být, když svítím, říkám si, grill by tam mohl být. Amixo a říkám si, je to divný, že po mě střílí Artina, výborně, grill mě dingnul hitem do pásu. Conqueror mě netrefil. A teď vidím, že je pravda ten STBák, ale já se nemůžu otočit. Já prostě musím jet a vím, že mám za sebou Vokouna, vím, že za sebou mám dva grilly, vím, že za sebou mám E-padinu. Tak prostě jedu na spot. Bohužel, naše je 4 skapala od grilla, který je neviditelný.
Vidíte, kde se spotnul, oni byli někde tady na C1 a potom tak se dá do týhletý mezírky docela střed. A tak jsem se zase rozsvědčil, říkám, sakra, co to je? No a typický křoví na Prochorovce, no tak tady máš, kamaráde, za jízdy 800. A dinglo mě jak E-kilo, tak Konkváš a teda Amixo. A ten Conqueror mě trefil. A Fokon krásně vpnul Amixo, Grill vypnul E-stovku. A ten Conqueror na mě měl rány přesně přes ten bok, takže tam už to procházelo. No tak se spotnul Grille. Já jsem tam měl nabítý Hčko, že jo, protože bylo jasný, že toho přede mnou moc nebude. No a tady jsem jí poslal na slepici, ale bohužel Jambič.cz, můžu říkat Jambič zničil toho Grilla na nepřátelském týmu. No a já jedu dále, je to 9-6 a ta Škodovka s Artinou pravděpodobně a s tím Kunkvážem na tom kopci vyhráli, nechci říct, že vyhráli tu bitvu, já si myslím, že bychom to byli schopni prodlažit, ale docela nám usnadnili situaci, protože je rozhodně lepší, když máte ty všechny soupeře před sebou. No tamhle se spotnul Conqueror, říkám, dobrý, jdu dotahovat. Brásk Pokon ho vypnul, výborně. Tak jdu dopředu, tady byla někde ta E50. Tu bych asi spotnul, kdyby odjížděla. Svítí tam ta Škodovka nesvítila, ta bude asi někde na tom přejezdu. Je to 10-6, 3,5 tisíce damage. Já teda teď mám na mysli, že musím nastřed v osmičku, takže jsem to hrál hodně agresivně, hrál jsem to na tu damage, říkám si, hele, E75, to je docela daleko. Škodovka, říkám, dotahuju. Prásk. Delete. Měl jsem kliku, moje rána přiletěla o trošku dřív než ta Okounova. Takže jsem dal damage honem jenom do cvak. Tady Artina mě netrefila. E50 mě trakla. A Jambič vypnul Artinu a tady E50. Prásk. 830. Na auto je jim nezájem. 5122 damage. Zbývá mi poslední APčko. A koukám, že jsem na něco střílel Hčko. Na co to bylo Hčko? Možná na Grilla? Já nevím. To mi asi řeknete vy v komentářích, protože já si myslím, že svou dobu střílím APčko. Možná jsem si opravdu na toho Grilla nebyl Hčko, že jsem byl tak uvědomělej. Tady si říkám, hele, pojď skrz ty kole, to by mohlo projít. No a nenašel jsem tu nánu, oni ho vypli a teď ta 140, nevím co tam bude vyvádět, ale vím, že už ho nedoženu, takže já to tady ukončím. A viditelných 5122 damage. A to určitě není důvod, proč bych vám tuto hru ukázal. Chtěl jsem ukázat, že když jste v topových TDčkách a máte otevřenou mapu, takovouhle jako je Prochorovka třeba nebo něco podobného, tak kempit až do konce není vždycky ten správný gameplay. Soupeř měl ty tanky poměrně dobře rozložený, my jsme měli toho hodně na té jedničkový, dvojkový léně. A chci říct, když je jenom jedna Artina a jste takhle v četě a máte opravdu silný kanóny, jako jak Panzer a E3, my jsme měli takových hápek, takový soustřel, že v podstatě na soustřel máme kolik 1850, já nevím kolik on má, jestli 1100 nebo 1050, prostě šílený hápka, to je v podstatě jakýkoliv devítkový tank s mažem na soustřel. A bylo to tam docela vidět. A za náma stály ty dva grillové. Využijte toho, prostě musíte se rozjet, buďte ty aktivní, protože vždycky víte, jak to na té Prochorovce chodí. Celý tým je někde zakempenej v houfu, proti ním je zakempenej druhý houf a kdo se první rozsvítí, umře, protože většinou ty tanky stojí na sebe tak, že jsou mimo render, mimo spot distance a vždycky tam někdo projede, spotne půlku týmu a nedopadá to většinou dobře, takže když máte tu možnost a ta E3 na některých pozicích si to můžete dovolit, má to prostě obrovský frontální pan. Viděli jste, co jsem všechno vodingal za nesmysly, kolik toho sežrali pásy, já teda mám pardon, jenom 2100 podle logu na Dingano, ale ty pásy toho sežrali daleko víc, byly to jenom minimálně dvě rány od toho Grilleho, potom další čtyři rány E50 plus E100, opravdu ten tank, ten pancíř váš podrží a je důležitý v některých situacích se rozjet. Takže pojďme se podívat na výsledky ještě, jak dopadlo to moje řádění. Tak, tady máme výsledky, je to M-ko, moje první M-ko s tím tankem, strašně dlouho jsem ho nemohl získat, protože přece jenom ta E3 je taková obtížnější na hraní, ty výsledky se s tím nedělají úplně jednoduše. A vidíte, na 5800 damage, takže jsem na slepici trefil, pravděpodobně to E-kilo. A k tomu 4100 spotting, to je další výborná věc tady na tým
jak získávat kredity, jak získávat expy. Mám tvrdý TDčko, prostě spotím stylem, nechám je do sebe střílet, oni se budou rozsvěcet a můj tým je povraždí. To byl v podstatě plán a úplně nádherně se podařil. S tím hlavně, že máte za sebou prostě obrovský TDčka. Když si to můžete dovolit a těm hráčům věřit a proto je dobrý hra v četě. Já Vokounovi věřím, prostě vím, že když za mnou stojí a řekne mi cokoliv na tebe vyjede, já mu pošlu za tisíce, já vím, že můžu jet. A je to prostě strašná výhoda. Koukneme na to týmový skóre. Výborně, jak jsem říkal, zahráli ty dva tanky na tom středu a na tom kopci. Ta Škodovka s tím Conquerem prostě vyřídili tu pravou stranu. Vokoun jenom v úvozovkách 3000 damage, ale viděli jste, že on měl spoustu dorážených ran za 200-300. Jo? To prostě s tím prasetem, vy chcete dát tu ránu, chcete ji dát jako první, abyste dali ten obrovský život potenciál toho tanku. 1080 expů a je to M-ko. Tady vidíte, že prostě s tou E3 to jde docela dobře. A ještě bych vám chtěl ukázat jednu věc, ale to se vrátíme na ten původní screen, myslím, že tady to vidět nebude, nebo když takhle kliknu. Jo, takhle když kliknu, když se podíváte, tady 4160 VN-ko. Rozhodně tenhle tank nehraju proto, abych si tu měl staty, a nikdy nebudete mít s TDčkama tak dobrý staty, protože prostě ty koeficienty mají stejně vysoko, ale ten tank mě prostě baví. A abyste tak jako tušili, jak je to třeba oproti metkům, takže když chcete zvedat VNK, rozhodně nehrajte E3, T95, ty mají ty damage capy strašně, očekávaný damage je strašně vysoko. Ještě kouknu do detailního výpisu. Tady vidíte, že potenciálně jsem teda obdržel 2800 damage, zastavil jsem 2510. V podstatě měl jsem jenom dva penetrující hity do sebe a spoustu nepenetrujících. Poměrně kvalitní násobek, 5200, docela jsem i dost vydělal. A myslím, že ta hra byla opravdu pěkná. Já upřednostňuji E3 proti E4, protože E4 mně přijde v podstatě takový E-kilo s vyšší penetrací a menším pancířem. A ten tank není úplně... Není to úplně to, co bych jako chtěl. Asi si ho jednou vyjedu, ale momentálně mám ty priority někde jinde a ta E3 mi přijde lepší v určitých situacích. V určitých situacích je horší, ale pocitově prostě mám radši E3. Mám rád to, když prostě můžu přijet tomu soupeři a on prostě se mnou neví rady. Samozřejmě, že občas se to provádí hůř, ale tak co už. Tak jo, já dík, že jste to vydrželi až sem, že se vám ta hra líbila, že vám to ukázalo, jak se dá hrát trošku agresivní s TDčkama, nečekat jenom v rohu a prostě jít si za tou damage, zvlášť když máte v četě člověka, jako je Vokoun, který je prostě prasemaster a je to dobrý, no. Když víte, že něco rozsvítíte a okamžitě dostane na 1000, tak vždycky to jde líp. Tak jo, dík za pozornost a u dalšího videa se budu těšit. Čau.